Polná se již brzy stane dějištěm jedné z nejvýznamnějších a nejstarších poutí v regionu, tradiční mrkvancové pouti. Tato slavnost, která se každoročně koná druhou neděli v září, má hluboké kořeny sahající až do 18. století a připomíná nejen historické tradice, ale také duchovní odkaz zdejšího patrona poustevníka svatého Liguriáše. Já bych řekl, že druhá největší pouť na Vysočině, po Žáru nad Sázavou, vždy druhý víkend září. Město, které má přes 5000 obyvatel, se za ty 3 dny 3x, 4x rozroste, co tady proudí lidí. Samozřejmě předtím je spousta věcí na přípravu. Víme, že je už prodaných 222 stánků. Větší množství ani není možné do Poul nedostat. Vlastně atrakce, to už máme zažité, že vždy má jeden provozovatel, který si zajišťuje tyto atrakce. Mrkvancová pouť v Poulné nabídne bohatý doprovodný program zahrnující živou hudbu, tradiční řemeslné trhy a různé atrakce pro děti i dospělé. A do toho celého koloritu patří samozřejmě návštěva Poulenského hradu a zámku. Na expozice v sobotu i v neděli tam odpoledne hraje Havličko-Brodská dechovka, country hudba. V kulturním sále, jak v pátek, tak v sobotu, je několik tanečních zábav, ať na letní scéně, ať uvnitř sálu. Takže prostě Poulná žije. Samozřejmě je to všechno závislé na počasí. Pokud jde počasí, tak je obrovský problém, aby se zvládlo hlavně parkování a takové to další záležitosti, protože na to se nedá nikdy úplně 100% připravit. Ale jsme rádi, když se plno navštíví lidé. Během letošní mrkvancové pouti čeká na návštěvníky ještě jedna novinka. Touto novinkou chce město snížit množství odpadu a podpořit ekologicky šetrné chování. Chceme to ambiciozně udělat to, že město nechalo speciálně na Poulenskou pout vyrobit 12 000 vratných sklínků a je dodatek ke smlouvě se všemi prodejci na Poulenské pouti, že musí, v uvozovkách musí, by měli vlastně točit pivo, limonádu, nápoje do těchto kelímků, které jsou vratné. My je budeme během poutí zajišťovat umývání těch kelímků a po skončení pouti vlastně zajistíme i centrální umytí v Brně, kde jsme si to v podstatě zajistit. Uvidíme, je to pilotní program. Vůbec nám nebude vadit, když se nám třeba 2-3 tisíce kelímků nevrátí, protože to bude taková vlastně památka na Poulenskou pouť. Pro všechny, kdo hledají spojení s minulostí, příležitost k setkání s přáteli, či jen chuť okusit jedinečné mrkvance, je tato pouť událostí, kterou by si neměli nechat ujít.